Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu si dovolím krátce vysvětlit, jak někteří hodní hoši a některé hodné holky nesprávně chápou všímavost a hněv. Co z toho plyne a co se s tím dá dělat. Vysvětlíme si, že nelítostný soucit a ochranný hněv nejenže nejsou v rozporu s rozvíjením všímavosti, ale dokonce je mnohdy dost naléhavě potřebujeme, abychom mohli zdravě fungovat v každodenním životě. Připomeňme si na úvod, že samotná praxe meditace všímavosti nevede k tomu, že bychom získávali nějaké zřetelné nové kompetence užitečné ve vztazích a v každodenním životě. Rozhodně ne automaticky. Není to totiž jejím účelem. Smyslem meditace je získat vhled do pomíjivosti, neuspokojivosti a neosobní povahy všech prožívaných jevů. Když ale v pokročilé intenzivní meditaci prokoukneme neexistenci jakéhokoliv trvalého, neměnného já, neznamená to, že se tím zbavíme zodpovědnosti ve vztazích k druhým lidem nebo ve vztahu k sobě samým a našim vlastním přirozeným potřebám. Zkušenost ontologické prázdnoty nám nemá potvrdit náš pocit neviditelnosti, který je důsledkem našich raných dětských vývojových traumat. Nereflektovaný pocit neviditelnosti neboli studu je projevem grandiózního nebo symbiotického ega. Je to naše obrana. Skutečná meditační zkušenost prázdnoty nám však nemá pomoci naše každodenní relativní já zničit nebo popřít. Má nám pomoci jej léčit a starat se o něj se skutečným soucitem. A soucit někdy vyžaduje i dost razantní akce. Jenže mezi zájemci o seberozvoj a duchovní život je velmi rozšířené nesprávné chápání ochranného hněvu. Hněv je strážcem našich hranic. Není to agrese, nenávist nebo nějaký výbuch zoufalství. Je to pocit, který říká pouze ne. Nechci, aby mě anebo někomu blízkému někdo ubližoval. Dává nám energii a sílu k obraně. Mnozí jej však mylně považují za něco nežádoucího a nepřijatelného. Jak k tomu dochází? Popravdě řečeno, nemáme kolem sebe mnoho příkladů, jak lze všímavě a se soucitem k sobě i k druhým využívat hněv k vlastní obraně. Když jsme jako děti přítomní pouze zoufalému, agresivnímu nebo nenávistnému chování rodičů, není divu, že se naučíme hněv zcela potlačovat. A podobně je tomu i v rodinách, kde je hněv naprosté tabu, kde se nikdo s nikým nikdy nehádá a všichni jsou k sobě vždy pouze sladce milí. A všichni v sobě hněv pouze dusí a obracejí ho proti sobě samým. V obou případech se naučíme být neviditelní. Naučíme se vyhýbat jakémukoliv střetu i za cenu naprostého popření vlastních pocitů a potřeb. Stanou se z nás hodní kluci a holky, kteří se cítí být zodpovědní za pocity těch druhých, ale vlastně nepřebírají odpovědnost za vlastní pocity a potřeby. Očekáváme pak, že ostatní k nám budou stejně tak ohleduplní, jako jsme my k nim. A předpokládáme, že i když vlastní potřeby nedáme vůbec najevo, ostatní je nějak sami vycítí a postarají se o ně. A samozřejmě se pak v tomto ohledu neustále zklamáváme. Zároveň si ale připadáme nedostateční a zavržení hodní, protože si myslíme, že na to se vymezit a prosadit nemáme nárok. Syndrom hodného hocha je ale past. V každodenním životě popírání vlastních pocitů a potřeb nefunguje. A ve skutečnosti nepomáhá ani nám, ani těm druhým.
vede nás jen k pokrytectví, impotenci, pasivní agresi, k obviňování a manipulování a k tomu, abychom se cítili neustále ukřivdění a jako bezmocné oběti zlého světa. Rozvíjení všímavosti nás ale nemá vést k popírání skutečnosti anebo k potlačování vlastních pocitů. Prvním krokem k vysvobození se z pasti hodného kluka nebo holky je proto pravdivé, všímavé uvědomění si hněvu a jeho přijetí. Přijetí faktu, že v některých situacích se v nás hněv objevuje. Dalším krokem je pak všímavé studium primárních pocitů, které v nás hněv vyvolávají, i maladaptivních obran a jádrových přesvědčení, která nás vedou k automatickému potlačování hněvu. Tak se učíme mít soucit k sobě samým a to je důležitou součástí rozvíjení pravé všímavosti. Když si hněv připustíme, můžeme pak dál zkoumat, jestli je spojený se záměrem někoho zranit, ublížit mu, anebo jestli je spojený pouze se záměrem chránit, zabránit zraňování nás samých nebo někoho jiného. Naučíme se tak rozlišovat ochranný hněv od nenávisti. A v případě, že jsme si jistí, že naším záměrem je pouze chránit, můžeme se pak učit hněv přiměřeně projevovat a využívat jeho energii k péči o sebe, o druhé a o naše potřeby. Samozřejmě i tyto primární potřeby je dobré komunikovat navenek. A to nemusí být lehké, protože v takovém případě riskujeme, že budeme odmítnutí. Je to však cesta pravé všímavosti a soucitu k sobě i k druhým. Ochranný hněv každopádně není totéž, co agrese nebo nenávist. Tak na to pamatujme. Více se můžete dozvědět v knížce Všímavost a soucit se sebou anebo v dalších videích na tomto kanále. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.